vzal, děvče spalo, já taky spal. Někdo mě klobouček z hlavičky vzal. A nevzal, nevzal můj rošičku, visí tam v komůrce na hřebíčku. Nevzal, nevzal můj rošičku, visí tam v komůrce na hřebíčku. Já mu to nedám, to není loňský stárek. On nechtěl dojít. To je cizina. On nechtěl dojít. To je cizina, já nedám. Máme jedno právo. Jako nejaký, ale ten bakšiš poplatek, nebo všimné. Cizímu stárkovi, no uvažuj, no. Mám tady buchlovské právo. A vy buchloští mládenci, sejdem se na konci. Vy buchloští mládenci, sejdem se na konci. Tam se spočítáme, jsme-li tady šestí. Tam se spočítáme, jsme-li tady všetci. Není tu jedného kamaráda mého, není tu jedného kamaráda mého. Pojďme se podívat ke galance jeho. Pojďme se podívat ke galance jeho. Milá, pojď muzice, prosím tě, Americe. Milá, pojď muzice, prosím tě velice. Odpadne mě kameň od mojeho srdce. Odpadne mě kameň od mojeho srdce. Nevyrovná, není možná, však i to milý bude.
co jdem? A čí jsou hory? Naše! A čí jsou dluhy? Jo, pravý! A černé, jsou oči nevěrné, aj ty najčernější, jsou najfalošnější, aj ty najčernější, jsou najfalošnější. Jedna děvečka, ta je dobrá, ale za bohatej nevyrovná, nevyrovná, není možná, však jí to milý Bůh nebo žehná, nevyrovná, není možná, však jí to milý Bůh nebo žehná. Nevzal můj ošičku, visí tam v komůrce na hřebíčku. Nevzal můj ošičku, visí tam v komůrce na hřebíčku. Slíbil, takže okamžitě, daj si. Sa kuri kuri, spomína sa kuri kuri, samohonka čuri čuri. Žandári sa čurovali, kde sme taký prístroj vzali. Žandári sa čurovali, kde sme taký prístroj vzali. Rusi nám ho zanechali. Rusi nám ho zanechali, keď z Buchlovy utekali. Tetičko i strýčku milí, sešli jsme se v této chvíli. Přišli jsme k vám s velkým přáním, všeho dobrá vinčování. Prosinka vašeho, aby nám dělal Stárka mladšího. Tož vydejte nám našeho mladšího Stárka a my vám za to volejeme vínko do pohárka. Tož vítajte, přátelé, přes polní. Velikou postou jste mě prokázali, že jste si mě za toho mladšího Stárka zvolili. A já vám za to slibuju, že se o to mladší právo starat budu a celý rok ho opatrovat budu. A teď pojďme a na to si připijme. Kluču otevřete, nechal jsem kobouček u děvčete. Kluču otevřete, nechal jsem kobouček u děvčete. Děvče spalo, já taky spal, někdo mě kobouček z hlavičky vzal. Děvče spalo, já taky spal, někdo mě kobouček z hlavičky vzal. Nevzal můj ošičku, visí tam v komůrce na hřebíčku. Nevzal můj ošičku, visí tam
Zevíčku. Vítáme vás. Vítejte. Tetičko. Zevíčku. Zevíčku milý. Tetičko. V této chvíli dobrá výšování. Přišli jsme sem do tohoto domečka pro staršího stárečka. Stárku, vidí ven. Chasu dobrý výšení. Chasu nás. Pojď ven. Pojď se propávat. Pojď se můžeme Vítajte chlapci, vítajte přátelé, takže ať jsou ty naše hory veselé, ať v celém kraji viju, že zase Buchlovice a slavné Martinské hory mají. A na to se pojďme napít. A na to se pojďme napít. Umí. Vašku, dání to, nemížovek. Zastavme za všetci, já volové zvětí, tam se spočítáme, jsme vítáni všetci. Já najmám matějky, ale mám krajárky, do dýmě vypere. Tady oni bývají, naše práva ukrývají. To stárečky naše, vidíte ven a pohostíte nás aj muzikanty vínem, tak jak je Buchlovice na hory dobrým zvykem. Tak vás tady všechny vítáme a než vám starci vaše pěkná práva předáme, musím vám poděkovat za všechny děvčice, že jste nás přišli pozvat k té buchlovské muzice. Obě práva dobře hlídejte a moc vínka přitom nepijte, to aby vám je pak nasáli, že spolní chlapci nevzali. Tož pojďte chlapci, tož pojďte dívky a i muzikanty pozvěte. A jde o to buchlovské náměstíčko, písničkami rozkvete. Thank you.
bukloští stárci a celá hodová kasa. Jsme vám donesli ukázat ty naše buklovská práva a pozvat vás, vašeho muže a celou obecní radu na večerní hodovou zábavu. Vítej, Chaso Milan, v tomto krásném ránu na Buklovickém náměstí se svými stárky v čele. Vítejte i všichni ostatní, domácí a i přespolní. Vítám vás jménem svým i jménem obecní rady. Vážení stárci a hodová Chaso, přišli jste nás požádat o právo slavit letošní Martinské hody a já věřím, že nežádáte o právo slavit hodovou zábavu jenom sami pro sebe, ale ze celou poctivou obec buchlovskou. Já vám teda povolení slavit letošní hody dávám, ale ledacos od vás za to očekávám. Abyste hodové zvyklosti řádně udržovali, abyste se po celou dobu hodů veselili a hodní na sebe byli, abyste si krásného kroje považovali, abyste pohodu, ale aj pořádek na dědině vždy zachovali, abyste se všetkých šarvátek a půtek vyvarovali, ale na svá práva si sáhnout nedali, abyste z toho ostudu neměli. Abyste muzikanti a všetky zvané hosty řádně jídlem i dobrým vínem pohostili, abyste stárky, které jste si svobodně zvolili, po celý rok ctili a je podporovali. A za takové se ani my stydět nebudeme a s vámi se veselé pobavíme. Milí stárci a stárečky, vzali jste na sebe zodpovědnost, že hody proběhnou tak, abyste se na ně jen těšili a dobře vzpomínali. Ať se hody v Buchlovicích tedy dobře vydaří a na vás, stárci a hodová Chaso, ať je celá obec pyšná nejen dnes, ale i po celý příští rok. Čí jsou hody? Naše! Čí jsou dluhy? Stárci! Tak stárci, mám z vás radost. Stárci, ať se vám to velice dobře to vydaří. Paní starostko, dovolte, abych i já vás nejenom pozbudil v těchto martinských hodech, přivítal také stárky a poděkoval jim za to krásné pozvání, které mě pozvali na zábavu. Opravdu jsou v kostele mě přišli pozvat, což velice oceňuji. Pak oceňuji Chasu, která zkrášila obec a také brigádu udělala u kostela. Jí také ze srdce děkuji. No a jinak vám slibuji, že po zábavě, které se rád zúčastním a rád uvidím, co jste nacvičili a budu to pozorně sledovat, tak rád vás uvidím zítra v kostele v 10 hodin na hodovém svatém a slibuji jako vždycky, že to bude kratší, budete mi mít radši aspoň. Takže a potom si zatančíme, vypotím se s vámi. A to budu velice rád. Takže ať se vám daří, začátek, ať je krásný, ať máte i hezké počasí, jak se rozptýlí na to mlha.
a nebudete mít škaredé počasí. To vám slibuji. A já jsem ze Senice, hej, z jednej kopanice, dajte mě to dívča, dajte mě to dívča, hej, lubím ho velice, dajte mě to dívča, dajte mě to dívča, hej, lubím ho velice. Vezně se kerenku, vezně se kerenku, hej, hajda za milenku. Vezně se kerenku, vezně se kerenku, hej, hajda za milenku. To se to natáčí, že? Vlastně. Jo, to je kamera, vlastně. Jaký Muchlovské jsou nejlepší hody. Šimone, dělej! Martin jde! Dělej! Šimone! Kurva! Ale ty kopniče! Šimone! Tam spadl s mě do dvora, nebudu zamilá ženit, až bude pohoda. Lístečku z osiky spadl z mě do víky, nebudu zamilá ženit, až budu veliký. Až bude potřeba. Thank you.
venka. A já do hory nepůjdem, dvorova nebudem, dřevo by ma zabilo, čo by z děvča robilo, a dřevo by ma zabilo, čo by děvča robilo, a dvorova poslali, krajcárem je nedali, u nás taká obyčaj, keď si vypil, utěkaj. U nás taká obyčaj, keď si vypil, utěkaj. To je mama, a jdeme dál. Jichu! Tady to nezahoj. Netoč to. No hlavně ho netoč, to je už rád. No jasně. To je její přítel. Pojďme na to. Tak já ten tak upozorňuji na to jako video.